zbraní, lukasky. Když se nemusíme slíkat. Musíme, ale máme tady zlobčanku. Tam nás jako, jako skupinu, která jde dělat převrat, jo, nás tam brali. Jo, ale já nemám ty potvrzený z podatelny. Jenom tu kopii potvrzenou, jestli tam máme samostatnou. Všechny si podatelnou. Mohl bych být těm poslancům. Sice, ale on za krychle nepůjde, jo. Takže to jsou ty dvě potvrzený. Takže tenhle jim tady nechám, jako originály. To je pro Barose. Jedno a jedno, tak musím dát ještě jedno a jedno. Počkej, aby si ofotil to s těma, který tady nebudu nechávat, ale nebudu si dodat na kopii toho dání. To tady máme, my máme originálky, to tady kdo to nechá. Tak to přidáme k tomu. A ještě jedno a jedno potřebu. No to, ale tohle to je oznámení a tohle to je... Rozumím, jo. My si musíme jedno jutí necháváme a jedno si musíme nechávat. Takže tady zle máme. Vážení pánové, sledeče se známe. Máme. Jasně. Když tak Barosovi, musím nechat už vytvořit další. Myslím, že je to. Takže jak jsme slíbili včera, když jsme byli v Brně na nejvyšším státním zastupitelství a v úřadu ombudsmana, to bylo 26. čtvrtek. Prosím vás, my teďka uděláme... Dneska je 27. pátek a jsme na podatelně parlamentu, respektive sněmovny České republiky. A tam vlastně ty samé dokumenty dáváme zase včera. Jsou to ty samé identické, které šly do Brna na nejvyššího státního zástupce. Jo, to je všechno zatím. Podali včera nejvyššímu státnímu zástupci a ombudsmanovi v Brně. A chtěli bychom, aby tady přes vaše, já nevím, potřebovali jsme to rozeslat všem poslancům, aby byli obeznámeni o tom, že toto oznámení o zločinech proti lidskosti bylo podáno nejvyšším... To chcete podat? Podat. S podpisem nebo s nějakým potvrzením? Ano, tady to chcem potvrdit. 33.31 je tam telefon, zavolejte si, oni přijdou z podatelny a vám to potvrdí, jo? Jo, já myslím, že jsme v podatelně. Ne. Tady je recepce. Takže kolik? 43.31. 43.31. Máte telefon a můžete... jo? Jsme chtěli tadyhle předat jedno trestní oznámení a dopis panu Barosovi, jestli byste nám to potvrdili, že jsme vám to předali a tady máte komu už... Baroso? Ano. Tuto vám tady nepřeberu, Baroso. Ne, to je jenom, abyste věděli, co jsme mu napsali. Je to pro dopis jemu, jo? To... A pro koho to je? No, je to pro všechny poslance této sněmovny, abyste jim to rozeslali. To bych to musel mít 200krát. 200krát. No, 200krát. Vy tady nemáte e-maily na ně, že byste jim to e-mailem poslali. Ne, jako, ne, to tady neděláme. No tak my to uděláme za vás, jo. My tady nemají nic. Občané České republiky, který jsme asi vypadali. Ne, já mám příkazy, jak to mám dělat. Dobře, takže nám to potvrďte, že jste to přijal, tady máte... Ale musím tady mít napsáno, komu to mám předat. Tak to můžeme dát přes předsedkyni a ona to rozlišuje poslední. A tady vám k tomu dáme přílohu, kde je napsáno, že už to před nejvyšší státní zástupce včera přijmul a ombudsman taky. Ano, ale potřebuji tady teda od vás napsat paní předsedkyni, paní Němcový, jo, napsat. A tam má oprávnění. No Němcový to neposílá. Ale jo, dík, pán to říká, dobře. Ona to... Žen poslancům.
No a jo, ale ona jim to rozdá. Prostřednictvím paní předsedkyně. No. No, takže tak napíšeme všem poslancům. Všem poslancům prostřednictvím paní předsedkyně. Tak, tak to jo. No. Výborný. Všem. Všem, všem. Všem. A... To musí mít prostě tam napsáno, komu to mám předat. Pořádku. Poslancům. Jo, Česká televize vás neinformuje, tak to večer senátu, bude na senátu, YouTube, to musí mít, senát je tady musí, a musíme dopodat všem poslancům a co jste říkal? Prostřednictvím paní předsedkyně Miroslavy Jelsovým. Paní Jencové? Ano. Stačí? Prostě ano. Tak. A to ale musím na čas. To je... Já nám potvrďte jenom tohle, my víme, že tady je lepší. Mána a odmínství ostatního zástupce. To k tomu, jo, mám ano, že my chceme, aby občané se všechny stížnosti a petice posílali na toto číslo, protože to je... Dobře. Nejvyšší státní zástupce musí konat ze zákona, a ne se chovat všichni jako mrtví brouci. Takže občané jim tady prostě musí trošku říci, co si přejí oni. Jo? Má tu nějaký tím pádem číslo jednací? To dostane, to dáme razítko tady na to, ano. Zase jiný, ano. Na číslo jednací a to si tam udělají pak na sekretariátu, dají přiřadě číslo jednací k tomu, jo? K tomu zase se napsat to adreso, aby ti dali jen. Počkej, teď jsme to je ten Barossa zatím, jo? Jo, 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 jo. A teďka? A teďka co chci? Teď jsi mi dal, to byl Barossa, a tak mi ještě jednou musím napsat. To taky všem poslancům, protože to je to trestní oznámení, takže jsme... Ne, ty máš Barossa to oznámení, takže jsme to dali v ne. Tak. Takže tak ne, všem, tohle to máme, jo, tak píšeš to správně. Všem. A vy mi teda potvrdíte tohle toho, co vlastně už to bylo. No jasně, jo. Rád zaměnil. To jsou ty červený desky. Není to záměrně to červený, aby jsme je nedráždili jako bejka, jo? Já nevím. Červený. Jako bučicho je jich tady hodně. No a nás je ještě víc, nás je 10 milionů, myslím, nebo kolik tý základny, tý společnosti, jo? Teďka tady bojujeme proti té nadstavbě té společnosti, který si myslí, že si s náma budou dělat, co budou chtít. Místo demokracie tady z toho udělali co chcárnu. Doufám, že to je natočený večer, to jde na YouTube, teď to vidí všichni. Je to natočený, Pepo. Všem poslan, no, já jsem pravdu, že už to poslancům, prostřednictvím, čauka. Němcové. Děkuji vám, to je ta námaha. Když občan, který je skoro před hrobem, takovýhle úsilí. Co povídáš, všechno nejklouk ještě, no, jasný, už mi, musíš ještě platit daně, kamaráde. Mně už je víc jak 70, že už můžu chodit na přechodu na červenou, jíst jedovatý houby. A další a další výhody to, to musíš. Jo, takže všechno. Takže my vám děkujeme, pane. Jo, není to. Díky. Ale ještě jsem se chtěl zeptat, když to dostane paní Němcová, aby to dostala včas, kdyby to dostala předtím, než budou hlasovat, bylo by to úplně největší, nejlepší, aby viděla. Dostane to do toho, do šupiku, ano, a když si to vyzvedne, aby to už viděla, co na to říkají občané. Ano. Že už podali i trestní oznámení. Tak dobře. Doufám, že se zachovají podle práva a podle vůle lidu. Jo? Vůle lidu. To by měli vidět, ano. Co to je. Moc a vláda v této zemi patří lidu podle ústavy České republiky. A oni si ji přivlastnili a udělali z toho, co chcárnu. A proto jsme tady a podáváme toto oznámení. A už jsme to podali tomu státního. Děkujeme. Dobrý den, Česká televize, produkce, Robert. Takže když jste měli zájem potom, jsme venku, protože u nás tam nepustí. Že nás nepustili ještě nikdy k mikrofonu, nikdy nikam. Chtěli říct, jako, co si přejou občané České republiky. Tak nás máte vědomí, že se nás vezmejí zakázané. Televize, a to jsou ty, proti kterým, ale to je veřejnoprávní. No ale to oznámení o tým zločine. Ale my nejsme veřejnoprávní. Nejste veřejnoprávní. Nejsme veřejnoprávní. Vadí.
ale jako tady pracujete pro občan České republiky? Nepracujeme, pracujeme pro zahraniční společnost. Pracujeme pro zahraniční společnost. No tak to je úplně nejlepší, no, tak vy to budete mít z první ruky, co se tady děje. Tak potom venku. Ano, venku. Já jenom, že